Necháme-li odejít lásku, přichází nemoc. Já se s tím skutečně opakovaně setkávám a toto se bohužel děje u většiny nemocných, který ke mně přicházejí už v dětství, kdy se začíná porušovat takové základní přikázání cti otce svého a matku svou, aby si mohl dlouho a dobře být živ. Většinově, jak to vypadá v běžné výchově lidí, kteří nakonec dojdou do nemoci a přišli třeba ke mně pod ten skalpel, tak jsem si začal ujasňovat, že se už v dětství začalo toto přikázání morální v podstatě porušovat většině rodin lidí, kteří nakonec dospěli do nemoci. Celý rozhovor na kanáli YouTube. Odznova podcast.